Jo. Tak co? Byla jsi na louce? Sofie. Koukala jsem na kytičky, víš? Tam kytičky. Kytičky. Kytičky, no. Ty se křeníš. Kytičky. No, tak jdi na kytičky. Konečně chodí sama, jako by se projít, jo, to je hrozný problém na kampě, nebo to. No, co tam je? Tam je nějaký dřívko určitě, víš? Tam není kytička. Jsou kaničky. To je kanička. Kanička. Ne, to nerozvazuje. Neměla v čem chodit. No, jdi na kytičku.